rock, paper, scissors. Jako jsou dlouhý, ne, že ne? Nebudu hlát, jsou fakt dlouhý. Barvička. Poctivý. Poctivá barvička. No, poctivá barva. Takový drápy. A jak se teda na záchod? Týden nebudeš chodit na záchod. No. Co myslíš, co se to víš? Krátké. Že jo, má to hezké. No dobrý, ne? To mám na týden. A mu se to líbí? Na rok, na rok. Je. Vlaté. Čajné? Malé. A velikost? Vytáhni si to tak. Já nemůžu vytáhnout. Zkus to. To zkus, ne? To musí jít. To nejde, oni říkají, že jsi se viděl. Já to za ně zaplatím, je to těžký. Vy máte na chvíli? Nemůžu zaplatit. Mafínek jeden. Co to je? Vlateček. Ty vole. Hezké. Hezké. To nejde. To nejde. No dobrý, nechci, co? Dobrý. Karec. Děkuju. Čau, Jirko. Prej vypotíš to. Tak to mám vypotit. Ježíš. Jsi povídal. Jsi zakecali, vole. Jsou kámoši. Stačí. Stačí. Tady to pomračoval. Já to zásvaroval. Zásvarový člák prostě. Ty vole, jak to mám vzít? Ježiši Kriste. Já jsem se opasil. Ty vole, jak to dělají ty bude? Já to nejde. To ne. To jdem do prstů, ne? Nejde! Nejde to dlouho. Máš kávička tady. To všechno to. Ne. Jo, to je cukr, ne? Ne, vůl. Kde mám čaj, ty vole? To už je tady, jako jo? Nevím, a dá si jo. A? Dobrý. Je tam? Odleď, ty vole. Tak. Citronek ještě. No, vypačkej to do citronek. Pačka, citronek. To chytá. Hotovo. Díky.